Čau, to je tady Michal, vítám vás u čtvrtého dílu ze hry War Thunder a jak jste ještě možná poznali z názvu, tak dneska nebudeme hrát žádnou multiplayer bitvu s ostatníma, ale zkusíme si zahrát kampaň. Zkusíme si zahrát kampaň, prostě tam budu lítat jenom já, takže si můžeme jít na to, jo. War Thunderu jsem teďka 2 měsíce nehrál, vlastně to video, co jste viděli naposledy, tak to jsem ho hrál naposledy a potom ještě prvé včera, ale vlastně tak jsem to nezapomněl, že si můžu jít pustit stopky, dneska máme pondělí 27. července, 12:30 odpoledne, čili já si můžu dát tu kampaň, dáme dynamickou. A jak vidíte, tak jsem tady něco splnil, to ještě předtím. A já si myslím, a teďka si můžeme dát asi tu bitvu o Guam. Tak, takže já jdu na to, start. Použít. Tak já jdem si trošku zalítat. Použít. Souboj, tak jdem na to. A je nejoblíbenější. Ten souboj, že to se aspoň trošku procvičím v soubojích leteckých. Což je potřeba do toho multiplayeru. Kam můžeme jít na to? Snad mě to dneska půjde jako posledně. Na mě za celou kampaň se střelil asi jenom dvakrát a od každý se mi povedlo se skočit, takže to bylo dobré. O, P40. O, hustý. Malinko si sklouznu na druhou stranu, pojď zkus, plnej výkon, a hezky za ně. To ještě jenom malinko zasabím na sluchátka, že mě to těsně ječí. Dobré, tak jo. Tamhle už jsou 8 jich je proti... kokpit nechci, tady to je C-čko. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá... A moje vlastně pátá. Šestá. Šest letek P40 tak proti osmi něčemu. Nevím, co to je. To za chvilku zjistíme. Tak pojďte, chlapci. Mým cílem je tamhle ten, co ale proti mně přímo. Oh, tady jde víc proti mně. Sakra. Dobře. Ne. To je špatné. To je kurně špatné. Co to je? K61, jasně. Takže to je... poměrně rychlý, ale ne zase tak obratný letadlo. Což je výhoda, já mám sice takový... ne, taky zrovna moc rychlý kurně leď. Ale zase ho mám docela dobře opancéřovaný, což oni ne. A výborně, zásah, dobře! A kurva. Kurva. Kde? Já nevidím, tamhle. Jichý, to nečekal. Rychlost hlídat. Klesat. Malá rychlost. Dobrý den, asi padá, oj. No počkej. Tohle tě přijde draho. Tohle tě přijde kurňa draho. Tam se to moc dobře nepřetáčí to letadlo, to je problém. A to vždycky zakládám svoji taktiku na přetáčení. To nikdo nečeká vždycky, ani v mulťáku nikdo vždycky nečeká, vždycky začal se přetočit a dostali jste ho. Jo, proč jsou všichni za mnou, já mám, no však jo, třeba proti čtyřem tady letám. Tohle bude chtít hodně úsilí, aby jsem se z toho dostal. Tady už taky na tom není zrovna nejlíp, ale... pomoct mi někdo! Třebu pomoc! Ale už jich je jenom 7, myslím, že tam ten jeden, kterýho jsem sundal jako prvního, ten už je asi dole. Všichni z mý letky, hezky! Dobrý zásah. Pojď, spadni. Sakra. Teď spadneš? Ne, já se nechci srazit, hele, tam je jeden. A potom nikdo neletí, WTF už zase. Ach, pojď, kámo. Kterýho? Beru si tohle dole, ten je víc nebezpečný. Ten to točí hodně rychle. Nej, se na ně moc nedaří, to letadlo už jak je malinko víc poškozený, to musel dát někdo pěkný dobrý zásah. Dobrý zásah. Jej.
Chráněte! Jsem přesně věděl, že tady ten druhý se za mě tady pověsí. No a ještě tamhle ten... Hej, vy jste ho ještě nesundali toho jednoho. Jste ještě nesundali toho, co jsem vám tam hezky poškodil, a tam mě někdo padá. Plamene. Vyskočil. Nedokážu rozeznat, co to je za letadlo, jestli P40 nebo K61. What? Tohle není dobré, to je kurňa špatné. Letadlo na půl pryč už. A tři za mnou ještě. To je hodně špatné tohleto. Čtyři tady jsou letadla, z toho tři jdou po mně, no to je hezký. To je pěkný, no teda. Pojď, výkon, výkon, výkon. Hezky, vyhnul jsem se mu. Potřebuji mít přehled o všech. Nejhorší, když ztratím někoho. Spadneš, kámo. Zásah. Něco jsem mu ustřelil, vypadá to, že na jednu z klapek. Vypadá to, že padá, že je letadlo neovladatelný. Sakra. Takže jsem se klesl, aby jsem se mu vyhnul. Pojď, pojď, pojď. Stoupej, stoupej, stoupej. Věřím ti, zvládneš to, letadílko moje. Pojď. Pojď, mám ho dobrý. Hele, už jsou jenom tři, myslím, že tam toho se mi taky pojelo poslal k zemi. Prdele. A hněte všichni. Já už chci mít klid. Já dneska chci domů ještě. Ne. Sakra. Vývrtka, to není dobré. Ne, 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 ne. Sundejte je, sakra už. Tyhle, tohle jsem poškodil už před půl hodinou a... Ještě z toho nebyli schopni sundat. Ale teďka by mohl přepadnout, ale tady jsou ještě tři letadla z toho dva jdou po mně, no to je fakt skvělý. A dobré, tohle nebyl dobrý nápad. Naštěstí se tady vůbec netrefil. Pojď, teďka mám rychlost, tak pojď, malinko dolů, dolů, dolů. Sakra, chladič ne. Chladič se přehřívá, to není dobré. No ne, chladič, chladící kapalina. Potřebuju aspoň jednoho z nich ještě sundat, tady jsem to měl v pohodě. Pojď, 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 pojď. Letadlo moje, pojď. Musím ubrat výkon, aby se ta kapalina trošku schladila. Chladící kapalina, ona se přehřívá, no to je výborný. Musím pod polovinu. To je zas moc, takhle. Ještě dvě letadla jsou, ještě ten jeden, tam bude někde. A já se bojím, že asi vím kde. Ale když ta nevím, jestli 200 km za hodinu je pádová rychlost. Pojď. Sakra. Potřeba tu vodu nějak. Schladit to vypadá, je to koupil chladič. Kde ještě ten jeden? Kde je ten druhý? Já ho nevidím. Ten náš. Ne ten druhý, sakra, ten by měl být někde tady za mnou, ale já vůbec nevidím. Možná jestli někde níž, nebo spíš vejš. Pojď, toč, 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 toč. Jo, tohle takhle je teda už. To držíme vzduchu tak, tak, to se musím hodně snažit, aby jsem se nesřítil. Ok, klesnout, a jdem na to. 180 stupňů, to není dobré. Není dobré, že to svítí červeně už. Pojď, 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 nic. A nějak jsem ho potrápit musel, potrápil mě celou dobu. Toč, toč, toč. Musím to nějak vykompenzovat tady to poškození, výborně, teďka udělal chybu, že točil tak prudce. Po nějaku se někdo trefte, pane bože. Jsem se mohl letět rovnou sám, tyjo. Hezky, konečně. Konečně jsem ho poslal dolů. Vyskočí? Vyskočí, už je venku. Padák, výborně. Kde je ten poslední? Cíl mi se splněn, výborně. Přeskočit, to nepotřebuji vidět, a letíme pryč. Nevím, odkud jsme přilítli.
Nebudu dávat ten mezerník, protože to by znamenalo, že jsem se sem vrátil a to nechci, co už odsad co nejdřív pryč. No tak jako to letadlo jako tak špatně nevypadá, ale... Voda je v prčicích, to zpomalím. A dobrý, přežili jsme to. A máme 9 minut na točí, no už, takže... Ale to dobrý, zvládli jsme to. 8 a 6 a 7 z nich se pověsilo za mě. A tady jedno, to už jsem s týrům se střelit. Jo, 180. Kurna, člověk se tady snaží. Další. Ale zase se oboj potřebuje se procvičit, použít. No, pojď. No. Skočit, teďka vypadá, že nás letí víc a do prdele tam jich je jako much. A sakra. Tak tohle je. Ale nás je taky jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, my jsme osmá, devátá. 9 letek. Proti jejich 8. Takže my máme o letku navíc, což je dobré. Ale je problém, protože já nechci letět vepředu. Sice jsem číslo 1, ale musím být číslo 1 celý formace, to zase jako ne. Pojďte, hop, tudy. A své místo zaberu tady v, to, tady v těch místech. Páně na takhle, to je pěkný, ale... Kurňa, proč jsme furt na nepřátelským územím? No, co je tady to? Nepřátelské letiště, pochopil jsem. Což je kurňa špatný, a kdo jde po mně, abych věděl, před kým mám zdrhat? Takže po mně jdou tamhle dva. Dva jdou zatím, ne, nejdou po mně, nebo tady jde po mně celá letka, no, to je hezký. Chlapci skončíte, a sakra, tohle není dobré, tohle je hodně špatné, tohle je moc špatné, co to je za letadla? Člověk, jste, zase K61, jako really? A někdo tamhle, ne, tohle nedopadne vůbec dobře, tohle dopadne hodně špatně. Ani to je všichni. Aspoň jednou chci se střelit teďka. A jich prostě pomohl. A vzhledem k tomu, že jich je furt 32, tak si myslím, že ten celý vypadal byl náš. Zásah, asi když to takhle cinklo. Ne, to jsem se ještě bude naučil, ty zvuky, co jsou ve hře. To znamenají. Skra. No, výborný. No, aspoň už za mnou nebude co, ale všech 32 strojů. Dobré. Pokračovat, a teďka kdo mě to sestřelil? Ty? Jeden. Hele ho. Papečku, nebudeš teďka opravovat. Aspoň poškození. Jeden. Strachte tady. Nic. Sakra, přetoč se do prčic. Dobré, to byl manévr, se kterým asi nepočítal asi. Tak úplně. Já bych ho potřeboval dostat nějak před sebe. Přetoč se! Teď se s něho přetočil na druhou stranu. Švejte. Není už, že to že jsem byl tak rychle sestřelený hnedka. No, palivo, výborně. To je celá minuta. No, pojďte se, kolik za mnou je podle toho radaru. Sakra. Vrně zásah. Ale někdo tam do mě předletěl, jo. Kámo, teď udělal životní chybu. Hodně rychlejka skončíš. Já jsem to říkal, ale jsem taky v prčicích. To je bez šance už stejně. Bych neuhasil. Ani kdybych se snažil. Prčic. A dobrý, teďka už je za mnou jenom jeden, což je dobré.
přidat. Výborně, a je pryč. A už jsou 4 jejich sestřelení. Sakra, dělej. No, tak si to asi v prčicích, výborně. No a už se mi nedaří ani vyrovnat zatáčku, pořádně. A rychlost je pryč. A koukám nějakou klap. No, tak to je hodně dobré. A tebe, kámo, ještě pošlu dolů. Jako tady to, to je hodně bez šance už. Ale dobré, zase se mi povedlo se dostat ven. A vím, že tady to už je i naše území. A jíka tady jich kolem mě pár prolítlo, dva tady jsou. Ty dva půjdou zemi ještě teď. Krát přemýšlím, který ho jako prvního. Asi tebe. Nevím, jestli jsem se trefil, asi ano, pravděpodobně, tam pár zásahů bude. Pojď. Nevím, jestli jsem se trefil. Teď jsem se trefil. Nechápu teda sice, proč ještě letí, ale to je jedno. Ale už moc dlouho nepoletí. Vidíte? Říkal jsem, že už moc dlouho nepoletí. A kde je ten, co byl za mnou? Tam. Kámo, končíš. Nemilá zpráva. Točí proti mně, točí proti mně. Letí proti mně. Čelní útok. Smůla. Hihihi. Malinko jenom vychýlit směrovku a byl v prčicích. Já už se netrefil. Nepočítal s tím, že tu směrovku asi vychýlím. Tak pojď, kámo, končíš, teď hezky skončíš, sleduj. Jedna, dva a tři. Sakra, jsem to nestih. Teď nevím, co mě teda trefilo. A vůbec se mi to nelíbí, protože tady jsou další tři. Ale teď jsem se trefil, vidím tam ten černý obáček. Pojď, tref se, sakra. A sakra, tohle není dobré, další dva tady přijde. Další dva kamarádi? Ze školy, nebo jako, kdo jste? Kdo jste a jaký je váš účel v tomto boji? Jaké máte označení? Výborně, ten je pryč. Sakra, tady jich je. Ještě 22. O, ten to udělal dobře. Ten to udělal hodně dobře. Jak povolil tu zatáčku, s ní se nepočítá. Dobře ty, kámo, ty jsi teďka s tím dobře poradil, sakra. Pojď, zvrat, zvrat, zvrat. No tak, máme si tady toho přímo zvrat, takový je divnej, ale co se dá čekat, takhle poškozenýho letadla na pravé straně. Takhle jsem schytal už do zásahu. Ještě ta P40 je takhle obrněná. Pojď, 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 pojď. A jako trefil jsem se, ale bohužel jsem ho nesundal. Což škoda, měl jsem, hele tak, výborně, díky za pomoc, chlape. Oj, to bylo dobré. Viděli jste to? Tomu se říká King of Souboy. A sakra. Umři! No, to je dobré. 18 vteřin bez možnosti z útoku. A motor je myslím taky úžasné. Ne, dobré, ještě drží. Ještě sice drží motor, ale nejen jak dlouho. Asi moc dlouho ne, pojď, 2 vteřiny. Ale výborně, tady někdo padal. Japončík. A
přezbrojíno, tak pojď. Teďka končí za to, že jsi mě takhle zničil motor. Pravděpodobně tady to letadlo už moc dlouho nevydrží, ale... Tak tam mám tuším ještě jeden pokus. Dobré. Pryč. Poutat se. Tadyka nějak se vypořádá s tím zbytkem. To byla hodně velká sranda a nevidím nějakou velnou šanci na úspěch. Se tam za něj chceš pověsit? Borně, asi jsem se trefil podle toho, jak tam synko. Tak pojď. Borně, za toho se pověsil, což jsem rád. Hele, Borně. 19 už je nových je. Kolik mám ještě pokusů? Ještě... 2. Mám dva pokusy, což je... Což je dobré, že mám ještě dva pokusy. Výborně. Teď jsi na tom stejně asi jako já. S poškozeným motorem. Zásah. Doufám, že ho dofinišuješ, protože já se brzo skončím. Tak tohle není dobré. Kde je? A tady je. Pojď. A sakra. A kurňa, fix. Pojď. Vejšku hlavně vítat. Nejsem zase tak vysoko, aby jsem si mohl dovolit nějaký šílený manévry. Výborně, tak toho jsem ještě sundal na poslední chvíli, protože já už moc dlouho nevydržím, fakt. Teď jsou za mnou dva a nikdo mě nepomáhá. Sakra. Toč. Dobré. To by to chtělo hodně teda teďka. Chcem se fakt vidět, co je to napálím do země, že už to nevybočím. Pojď. Sakra. Ne. Tak rychle z toho nevídeš. Výborně. Motor koukám už je červený, což není vůbec dobré. Což je naopak kurňa špatné, jako teďka moje aktuální situace, sakra. Ale toho bych chtěl sundat ještě. Pojď. Sakra, už se to na ta voda v prčicích. Pojď. Vyjde, že ještě jich je 16 a já mám poslední dva pokusy už potom jenom, jakmile tady to letadlo spadne. To bude asi hodně brzo už. Zásah. Nevím, jestli jsem se trefil, asi ne, ještě to necinko, taky ne. Náboje už zase docházejí. Ale teď se mi jich podařilo sundat hodně, co jsem rád. To mi říkejte, že jsem se do něj netrefil z takových zásahů. Ne zásahu, z takových výstřelů. No, dobré. Kámo, tak ty končíš, to ti říkám rovno. Výborně. Ale tebe nenechám z toho takhle chce dostat. Dobrý, konec. S tebou. Vyskočil, škoda, že se tady nedá střílet do padáku, teď bych toho využil. Teď bych mu ten padák rozstřelil na kousky. Výborně. Kam konečně podání. Kam konečně asi opravený letadlo, skoro nepoškozený. A už jich je jenom 13. Mě říkejte, teďka to nedělám, potom co jsme jich sundali společnýma silama 11. Nechci dát vidět, kolik už našich je mrtvých, ale to je jedna. No, ty zase uleva, když můžu takhle hezky manévrovat, co dojte, hop. Aha. Ten to zvládnul, ale ten to nezvládne, sledujte. Zvrat. Není šikovné řešení. Ne v tvojí situaci. V tvojí situaci spíš bylo lepší, kdyby se tam točil proti mně, než ode mě. Jako zvrat ten byl docela dobrý, ale... Já ho províst na druhou stranu, já ho províst takoby ke mně, ne ode mě. A jestli se zkouší uletět, tak... Jako, kámo, teď to nemáš moc dobré.
tě můžu ujistit, že brzo asi skončíš. Stejně jako tenhle ten. Tak je mi jasný, o co se snaží. Snaží se ze sebou udělat návnadu, ale... To je zbytečně. No, možná nás tak zbytečně, ne? Tenhle se docela slušně trefuje. Kde? Tam. Pojď. Manévrovat tohle. Teďka takto. Taká ne, dolů, to bych už nevybral, kdybych teďka začal klesat. Oj, tady jich ještě, tady jsou tři ještě. A sakra, a sakra, a sakra, ještě jich je 12, pojď. Kolik je našich? Moc ne. Mluvím se, že začínají mít pomaličku dokonce možná převahu. Ale jestli vyhrajou, tak... Tenhle mezi těma vítěz nejma nebude. Ale tady někdo padá. Ne, tady se snad srazili. Doufám, že to jsou aspoň Japončíci. 11. Pochybuju. Sakra, tenhle jde po mně, ten taky ze zhora, toho jsem ani neviděl, ale já se jdu tohle, no. Vlně zase. Pojď, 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 zásah, výborně. Když tam nevím, co se nám snaží. Pokračuje v pronásledování místo, aby se odpoutal. Ty Japonci jsou stejně takový divný. Všichni. Sakra. Tohle není dobré. Tohle je naopak moc, moc špatné. Tohle je kurva špatné. Háněte všichni. Hned. Teď. Všichni. Pryč. Pomoc. Chlapci. Pomoc tam někdo. Mám tu problém. Základnou tady Goro máme tu problém. Je tady velká přesila. Skoro trojnásobná. Jo, hezky křídlo. Viděli jste? Křídlo jsem ustřel, ale se skočil, sakra. Jo, se si moc nepomůžu, co? Ježišmarja, toho výborně, pětý kde teďka. Dobrá trefa. Hezky, viděli jste to? Dobře. Pěkně, chlapi. Co vám povedlo tady toho sundat? Gratuluji se střelu. Nádherná. Trefa. Pojď, toč, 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 ty vole, toč, toč, teď máš nádhernou šanci, toč, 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 ty vole, toč, no, výborně, a sakra. No, výborně, mise nesplněna, ale zůstalo už jenom 6, to je škoda. Ty, já tam to byl pěkný sestřel, tenhle poslední, viděli jste to? Ty, to bylo dobré, nebo dobrý. Zase se napiju. Natočím 28 minut, tak dáme ještě něco. No, 17 minut, tak ničemu. Na co? No, oni útočí dosah, jo. P39 Air Cobra. Tak jdem na to. To je obratnější letadlo, sice není tak pancéřovaný, ale zase má ten velký kanon ve vrtuli. Poletím proti tomuhle, to je Zero? Řekl jsem, to není Zero, to by byl problém. Jo, ten pauze. Co to je? To jsou rakety! A nevím, jak se odpalujou. Vidíte, a tady takhle ve vrtuli má obrovský kanon. Kolik nás je? Počkat. To jako, to jsme si neujednali, 4 proti 4. To jsme si kurně neujednali, tohle bude hodně velký problém. Kde je tam, to jsou naši? Výborně, aspoň naši. Aspoň nám třeba pomůžou, že nějaký třeba aspoň poškoděj. Já jsem ještě nikdy věděl, že by v letě s pomocí protiletadlu vypadal by v této hře nějaký letadlo se střelili, ale aspoň nám třeba pomůžou, že ho poškoděj, to jsem viděl. Výborně, začíná vybuchovat flak. Čivo jo, ne, kolik mám pokusů, 4. Stoupáme, chlapci.
Zkusíme se dostat na dně. Čup nahoru. A... 4, já tam vidím jenom 3. Já už vidím 4, nebo ten čtvrtý. Jo, ten čtvrtý padá, vidíte? Hezky. 2 jsou mrtví. No, to říkám, že to je 0. What the fuck, co tam padá? To je náš? No jestli jo, tak to ničemu nevadí, protože jsou tady naše lodě, takže... A slyšíte to? Velký kanon? Hej panečku, hejská hudba pro moje uši. Problém, že je mimo dostřel. Ale tak mu tam vždycky pár dávek pošlu. Vím, že stačí asi takováhle dávka z tohohle kanonu a ten... Ale ta se prostě řítí v plamenech zemi. Takovým prostě. To jsem si odzkoušel. Takže stačí jenom potom přesně mířit, kde je ten druhý. Zádu, proč všichni letěli za ním? A počkat, co tam je? Ten modrý, ten není náš. Letí za ním? Ale já se ho chci taky soustřelit. A vám chci ukázat ten velký kanon, jakou má hezkou účinnost. Takhle. Pojď, pojď, pojď. Vidíte? A je to. Myslím, že když takhle zmizí nápis, takže ani nevyskočí, že se možná trefil pilota. A je to sice malinko krutý, ale... účinný. Ale nevím, jestli jsem mířil na kokpit, kde je ten dáma. To bylo fakt to, co jsem viděl. Zásah. Viděl jsem, jak jsem se trefil, takže to je dobré. Slyšeli jste to? Kuňo, jsem se tady ty dva nesrazej. Hezky. Nádherný sestro. Cíl mi se splnil. Proč jsem mohl jít předtím takhle jednoduše? Jo, oni mu střelili obě dvě křídla, vidíte to? Nebudu pokračovat. Mě zajímalo, který je tenhle ten, jestli to je náš nebo nepřítel. Nechám to radši. A jestli to je nepřítel, zajímalo ho na těch lodích. A jestli to je náš, vezmu ho na tu loď a pojetí asi nikdy. Už máme přes 30. To je docela rychle, to jsou chválně zvědavý na čas. 32 minut máme natočené, kolik bylo předtím 27, tak za 5 minut, že jsme to zvládli. Je to možné? 307, OK. Musíme ještě něco. Útok sem. P38. Počkej, jaká? XP38G? To neznám. Jako asi tuším, co to je za letadlo, ale teď nejsem vůbec jistý, sakra, to je který. No, to za chvilku zjistíme, ale... A nějaká přemýšlím, asi už není tady to letadlo, jak schválně. Proti čemu? Zero. Tak co? Jo, je to ono. Dokonce původní na... Dokonce původní kamufláž, hustý. Akorát nemáme rakety, ale slouchejte. Je jich 7 proti, jedný, druhý, to je naše, třetí letce, 7 letadel, což znamená necelý 2 letky proti třem našim, tak tohle bychom mohli dát taky celkem rychle. Hlavně by se nemusel zase umřít. A ty dva motory, to je celkem musí. Počkejte, Bčko, musíme z kokpitu. Teďka ten čelní útok. Beru si dáme toho na kraji. Pravděpodobně to možná vypadá na čísla 1. Ne, tam jsou dva dokonce. Tak beru úplně toho nejvíc vpravo. Ale zautočíme takhle spoda na ně. Ne. Pojď, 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 pojď. Nic. Nic. O, to je hustý z toho kokpitu. Sakra, nějak se to klepe. Pozor. Zkusíme takhle z kokpitu vystřelit. Třeba se jí trefit. Bylo to divný. Nejsem na to zvyklý. Není to divný, nejsem na to zvyklý.
máš. Už to přestává být vtipný. Co je to zvuky, slyšíte to? Takový divný. Ještě po těch je 7, teď už jich je 6. Hihihi. Je, lagy, ne, teďka ne, 8 FPS, tak ne. Dobré. Výborně, dobré. Jo. O, hezký zásah, díky. Sice byl lagy, takže jsem to neviděl celý, ale byl tam natočený, takže hezký zásah, já ho přeji. Oj, tohle není dobré. Tohle je kurva špatné, ne. Ale dobré, štěstí jsem to přečkal jakž takž. Hele, jsou tři a všechny tři vidím. Tamhle po těch dost, ale tady potom nikdo nejde, takže... Sakra, měl jsem přetočit. Ne, takhle debilně. Díky tomu jsem ztratil tu možnost. Pojď, aby zkusím takhle... vyrovnat to, hezky, pojď. Sakra, nestoupej. Ne. Víc. Víc. Šejte moc. Výborně zásahy. Táhněte. Sakra, kanóny došly. Ale už jenom jeden. Tady tam ty dva už se buď to srazili, nebo je se střelili. O, těch je, pojďte se, kolik těch našich je. Pojď, sakra, nelaguj. Pojď. Racer. Nějaký model Racer to je. Tak teďka nevím, jestli jsem ho sestřelil já nebo ten druhý, ale to je jedno. Těch je 7, 4, jo, 7. Hustý. Hustý, je vyskočil. Tak pojďte chlapci, letíme domů, mise splněna. Škoda, že to nejde. Tak pojď. Proč jsem se chlal? No, nevím. Tak jo. Pojď, 28 FPS, tak to je pěkný, ale nic bohužel z toho nemám. 30? Jak to? Jaký denní limit misí? Co to asi jde za hodinu? No nic, tuhle kampaň dohraju, jsou to poslední 3 mise, tak jdem na to. P400. S tou jsem letěl v prvním videu, to jsem přežil celou misi v multiplayeru a se stal jsem asi 6 let, tady asi pamatuju. Tak pojď. Na Guam. Jo, P400. S modrým čumákem. Takže kolik nás tu je? Takže je tu jedna, druhá. No to jsme tady jenom dvě letky. Proti jejich dvěma. To je tady to modrý dva. Jo, pozemní. Kde jsou ty další? Tady taky pozemní. Tam někde budou ťamani. Ale tam je taky modrý, to jsou oky naši. Doufám. Jich je 8. To mně přijde trošku moc. No tam spíš trošku málo. Po těch teček bych typoval, že jich tam je víc. Ale to je jedno. Jo, ty jsou taky naše, takže výborně, jsme nad naším územím, takže... Pravci, kdo z vás vyskočí, tak se moc nepomůže. Jenže pro Japonce zajetí potupa. Kámo, ty seš první. Počkej, ještě ne. Teď. Ne. A v kanonu poslední dva náboje. Dobře. Ale aspoň jsem se myslím aspoň párkrát refil, doufám. Ježiš, těch je. A proč všichni točí v formaci? A tohle posledního beru.
Jej. Ale myslím, že ten je v prčicích. Jak dlouho ještě bude trvat přebíjení? 20 vteřin? To není dobré. A ten velký kanon se hodně srazil. Výborně, druhý, všech jenom 7. Počkat, 7? A 2. Jo, vlastně on ten jeden ještě asi nespad. A sakra. Všiml jsem si jich na poslední chvíli, škoda. Ojojoj, tak tohle není dobré. Pojďte se na tu směrovku, teda to, na to, co z ní zbylo. Sakra, tohle je kurňa špatné. No, aspoň nejsem tak snadným cílem, že se do mě nemůžou takhle chce trefit, ale tady toto vykračuju, uvažuji, jestli nemám spíš vyskočit. Páč, tohle to je hodně špatné. Ty vole. Drž, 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 a sakra. Drž, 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 tohle je hodně špatné, to jdu radši ven. Aspoň jsem vyskočil, tak doufám, že jsem vyskočil. Jo, dobrý, jsem venku. Mám škoda. Se dvěma se střely. A jich jsem nepřežil, ale dobré, jsem vyskočil, jsem viděl, jsem padák. A jsem tady nad naším územím, zde tady spousta našich, takže velká šance, že znova poletím a kámoš tady má problém, takže to je spolužák ze školy, ty šmejde, znám se s ním už od dětství. Necháš ho ty pidlovoky hajzle? No, mě tady to někdo neoznačí jako rasistický keci. Hele, zase z něj něco odpadlo jako z toho prvního. Kurňa, pojď, spadni, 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 spadni! No, konečně, no. 2000 nábojů v kulometu. A kanonu se zase přebíjí, no to je výborný. A mám to jedno za zádama. Pojď, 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 pojď. No vidíte, a to jsou páčku manévry, na který vždycky každý dostanu. Vidíte jako tohle. Hihihi, končíš. Goodbye. Ťaman. Hustý, viděli jste to? Proto mám rád ten velký kanon, sledujte. A končí. O, ten je dobře vplop. Co to je, jsou ty modrý plameny, to je... Kdyby to nebylo letadlo, řekl bych, že tam hoří nějaký plyn, ale... Jelikož je to letadlo spíš novým motorem, tak asi nemůžu říct, že tam hoří plyn, co? Pojď, přetočit. Dvěma jsem se vyhnul. Jsou tady 4. Dva vidím. 3. Z toho o dvou vím, kde jsou, ale toho třetího nevím. Jako vidím ho na radaru, to jo, ale... Ne? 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 A sakra. OK, tohle není dobré. A dobrý, ten za chvilku končí. No, i to říkám. Pojď, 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 toč, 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 toč. Jeně. Ale ten jeden tam měl takovou přesnou mušku, že mi ustřelil tu směrovku. Dobře. Tak pojď toho posledního, kde je tam. Babče. Taky brzo skončíš. Ale asi mě nejdřív vezmeš taranem, co? Ne, dobré. Až ty s ním tak blbej. Jinak bych se mu asi nevyhnul, to by nedopadlo dobře. A tím se mi dařilo, vždycky jsem vyskočil, jak jsem přežil. Za dnešek teda, myslím. Což bylo dobré. Přidám se. Bezhlavé masivní střelbě. Ty vole, ten vydržel dobře. Viděli jste, kolik jsem tam toho loni našil? Všichni jsme tam loni šili. Já nevidím přes ty blbý mraky. Kurňa, my naši mraky. Zvláště takový, přes který je, není, do prda. Kurňa. OK, chlapče. Nevím, který jsi byl, jestli náš nebo z jiný letky, ale to je jedno. Opatrně, chlapci. To, že jste nad naším území, neznamená, že můžete každou chvíli zničit letadlo. Hlavně vy dva letíte tak nebezpečně blízko sebe.
by došlo ke změně manévru, tak jste v sobě. No konečně. Ale když se to, zakončil jsem to. Tak takhle rozhodně špatnou mušku nemám. Já chci dělat, jestli vyskočí. Vyskočil. A ty mraky mě fakt vaděj. Mám to taky o 4000 skoro. Já se ještě vyskočit nedá. To je jedno. Vítězný manévr. Nestihnu to? Stihnul jsem ho. Proč to udělal po druhý, vůbec netuším. 45 minut, dáme ještě jedno. Dáme ještě jedno. Dohraju to. Dohraju to. Cože? What the fuck? A je to jedno. Cože? A to jsme to neobsadili? Jako reely? A co to děje? Tady to jsme tam obsadili, dobře. Teďka utočíme tady na ty dvě. F4, F-Wildcat. No. Nedá se to letadlo změnit. Wildcat. Jestli pohodíme proti Zeru, tak to nemáme šanci. Proti čemu letíme? Ale to letíme proti těm letě, tak to máme šanci. Roof jsem jim tuším říkal za to a Kizera, ale s těmi plováky to jim hrozně nemožňuje manévrovatelnost. Ježiš, těch tam je. A zase jich tam je jedna. Druhá, my jsme třetí, dvě je čtvrtá. Čtyři letky proti 12, což je děleno čtyřma, to jsou tři. Takže oni tam mají o letku míň. Nesejmu tě. Pojďte hezky letce. A plnej výkon. Pojď. To. A mířit. A A už by spadal, chlapče. Ale nechci, protože bychom se připravoval taktickou výhodu počtu. Neletíme snad úplně, ne. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Šest letech tady je, tak nějak, jak jsem to počítal. 6 proti 6x 4 je 24. Máme dvakrát víc letadel, tak. A já beru tohle. Možná střílím brzo. Hezky, ale trefil jsem ho. Vidíte? A dobrý. Čo, to mě mám trefil. Když asi nemohu už ten pád nějak korigovat, ale stejně mě mám trefil. Sakra, co to padá? Nelíbí se mi, že tady vidím kouř a že je jakoby z našeho směru. Vidíte, oni můžou skoro vůbec manévrovat. A6M2N. Takže vážně se mě opravdu je to ten mluv. A jak jsem viděl ty plováky, jak jsem to poznal. Je to vlastně zásobovací, a nevím jak to nazvat, podtřída, nebo to je blbý název, podtřída. Půjde, jak to mám nazvat. Variace. Jo, je to taková variace Zera A6M3, tuším. A6M30. Ale mělo to zásobovací funkci hlavně. Že v tom hlavním prováku, který je vlastně pod trupem, ten největší, je tam vlastně mělo jakoby, jak bych to nazval, takový úložný prostor, do kterého se ukládaly třeba zásoby. A mohlo to unést až 100 kg. Zásob, takže... Nevím, jestli to je výhodný pro obranu ostrova. Takovýhle letadlo použít, ale už jich moc nemají, takže musí čerpat z omezených zásob, co? Japončíci šikmovoký. Ale já jsem ho poškodil, nebo už byl? Tady je někdo náš? Tady zase to... Aha, to jsme tady na tím letištěm, kde jsem to tenkrát nezvládnul. Tohle je asi druhý pokus o útok. Teď to zvládnem, už jich je jenom 7. Dobře. Kámo, padáš. Puh. Jo, vyskočil jsem si říkal. Že mu to tady nějak dlouho trvá. Padá. Ale to tady toto se, to je flak. Jestli jo, tak to teda neznamená nic dobrého. Ten letí sem. Dobře, ten už nikam neletí. Jsou tady čtyři. Jednoho vidím. Tři jsou někde dál. Kámo, pojď.
Teďka sledujte. Hihihi, a jsem za ním. Dobře, tak tohle se nepovedlo, tohle jsem tak musel mět mířit. A sakra. Stoupat, vyrovnat, dobré. Otočit. A letět rychlost, skoro 500 km, přes 500 jsme tam měli. Ten padá? Jo. Ten to raději vzal do země, než aby se nechal se střelit. Idiot. Hele, jsme to zvládli, ten byl poslední, koukám. Ale vyskočil. Lapec. Ať si tak nastřílel do toho padáku, ty vodo. Tady jsou ještě japonské jednotky. Dobrý, trošku jsme jim pokropili letiště. Tak doufám, že to už není naše letiště. Tak nebylo moc dobré. Jo, 50 minut to nějak letí. Tak já nevím, buď to nás čeká ještě jedna mise, nebo už jsme to zvládli. Bitvu o Guam. Nula? No aspoň těch 10 mě mohli dát. Cože? A to jsme obsadili? Jo, dobré, to jsme obsadili. A teď se všechno útok soustředí sem. P38. Jo, takže... Mohu žít. Tak chvilku počkáme. No, výborně, Guam. P38, naše letadlo. A Zero, je jejich letadlo. Kvůli na kolik jich zas bude. Myslím, že tady ty poslední mise jsou vždycky nejtěžší, když tam je nejvíc. Nás je hodně. Skočit. A jich... Tam je možná ještě... Jich tam je taky dost. Zpomalit. Vyrovnat do stejné úrovně. A plný výkon. Takže nás tu je jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, my jsme osmá, dáme devátá. Desátá, 10 letek proti jejich 12. Pohoda, sledujte, teďka to bude mariánské střílení krocan. Teď to bude pohoda. A už to vidím, že se hnedka s někým srazím. Druhý letadlo, že bude střelený, třetí se taky srazí. A čtvrtý mu vyřadí pilota. A bude konec. Ne, já si samozřejmě srandu, to bude v pohodě. Takže to, že máme zase nahráno 52 minut už. No to ještě tak teďka hnedka nám potom renderovat. Já to mám vlastně ještě ten hardcore se Zekine, takže ještě ne. Renderovat a dám až potom. Zhruba tak za hodinu a půl po dotočení. Pojď, ty nevlítneš. Vylítneš, dobře. Co to bylo? Kámo, co jsi to udělal? To jsi neudělal moc šikovně. Víš? Skončil si totiž hnedka, myslím, že první sestřelený, což je myslím si docela potupa. Hej, první sestřelený. Druhej? A sakra, no, to říkám. To není dobré už. Už se to letadlo rozpadá. Musím ven. Ty jsi nechtěl dodělat? Že nedoděláš a ty jsi nesestřelil. Padá. Tuším, že křídlo mu chybí, vyskočil. Dobře! Cože? Tak to bylo hodně rychlý, ale toho jednoho jsem sestřelil, to jsem rád. Takže dva sestřely si můžeš tu připsat. Dobrý, to sundali a jich ještě 9. To nesmí zvorat, kurně, ale těch je tak málo. Máme převahu, početní. A už se takrát sundali, takže tohle to je... No ale ještě to celkem jde na to, že jsem to 2 měsíce nehrál. Když nepočítáte včerejšek tu jednu multiplayerovou. Sakra, je to malinko seká do prčic. To
Dobré. Šest tuších jenom je. Kdo chce začínat ještě? Dobrý, tam jste poraděj. A tady za mnou jsou ještě dva. Dobře, tak jak jsem si myslel, že se tam poraděj, tak... Zvrat, chlapci, zvrat. A co chcete zvrátit? Povídejte. Já si to poslechnu. V zajateckém táboře, kam vás pravděpodobně přesunou. Vy co přežijete. Pojedete do Kanady. Slyšel jsem, že v Kanadě je pěkný počasí. Tak, pojďte, chlapci. Ještě mi, v Kanadě to není zase tak zlý. Kurva, to je randál. Nevím, jestli mě zaslyšíte. Dobře, tak ty do Kanady nepůjdeš, tebe jsem sundal. Si zůstaneš v tom letadlu. Rozhodl jsem. Kde jsou? Asi. Končíš? Dobře, tak ještě ne. Už je jenom jeden. Což jenom ty. Tak tady se chci podívat, jak skončíš. Co se s tebou stane? Pravděpodobně budu já, kdo tě pošle do moře? No spíš teďka do země, to tak vypadá. Vyskočí. Nevím, jestli jsem se trefil. To jsem teďka zvědavý. Vyskočil? Padák nevidím, tenhle ten k němu nepatří. Takže pravděpodobně nevyskočil. Protože jak jsem vystřelil, tak jsem se do něj trošku trefil. Asi již vyskakoval. Pardon. Sedněl asi v Kanadě už moc. Tak jo. A myslím, že jsme to dohráli. Bitvu o Guam jsme úspěšně vyhráli. Tak jo. No, to pak máme. OK. Vítězství. Byly obsaženy všechny nepřátelské sektory. Spojenecké síly získaly nad touto oblastí kontrolu. Takže my jsme vyhráli 6 bitev, oni jednu, jak mě tam postříleli, no. OK. Se stává. Vítězství. Odměna za kampaň 140? Mohu já víc teda. Užít. Jo, myslím, že to máme. Tak lidi, já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud to nezapomeňte o ohodnotí, rád si vaše hodnocení přečtu, ještě jednou vám děkuji za shlédnutí, doufám, že jste se u toho moc nenudili a zase někdy, ahoj!